Po dětech se pomyslného žezla hodů ujali jak jinak než cimbálová muzika Kyničan a mužský pěvecký sbor Mužáci. Cimbálová muzika Kyničan a moravskokyničtí mužáci inspirovali svým projevem i další přespolní krajované hodovníky. Po verbuňku přišly na řadu vdané ženy se svým programem. K němu je doprovázeli hudbou Kyničan a zpěvem Mužáci.